Dobrý večer. Ladislav Herián je salesiánským knězem, vězeňským kaplanem a pastorem undergroundu. Nemělo by nám ovšem uniknout, že je u nás jedním z největších znalců Bible, tedy posvátných textů židů a křesťanů. Jak číst starověký text o stvoření světa, o Mojžíšovi, králi Davidovi, proradné Jezábel nebo o muži z Nazareta v 21. století? Vítejte u rozhovoru Melting Potu. Vítány jsou i vaše dotazy na facebookové stránce, kde nás právě sledujete. Ještě jednou dobrý večer vám a dobrý večer tobě, Láďo. No, dobrý večer tobě, Petře, a dobrý večer vám tam na fejsu. Na fejsu. Láďo, jak čteš Bibli? Ráno si vezmu, normálně ji čtu, no. Ale když... Jo, Bible se dá číst různým způsobem, bych řekl. Jestli to někoho nepohorší, já si myslím, jako, že se jako z takzvaného čtení Bible dneska trochu dělá takový jako s dovolením fetiš, jo? Nebo jak bych to řekl, protože Bible je kniha, která existuje v té verzi, jak ji máme, tak nějakých 2000 let, dalších nějakých 1000 let vznikala. No ale ona nevznikla tak, jako že by prostě si lidi koupili v obchodě a že by četli. Oni na to neměli na to čas, nemohli si ji koupit. Bible se prostě až 15 let jenom opisovala. A lidé neuměli třeba číst, že jo. Takže vlastně to, že čteme Bibli, to je vlastně až takovým vydobytkem posledních, já nevím, kolika, třeba 100 let, jo? Nebo možná ani to ne. Jako, no. A najednou vlastně jako říká, že potřeba číst Bibli. Já si myslím, jako, že Bible je jeden ze způsobů toho, jakým způsobem nějaký pán Bůh, pokud je, tak jak se nám zjevuje. Nejkrásnější Bible je, jako když jdeme do přírody, nebo když se podíváme na člověka, kterého máme rádi, tak to je taky Bible. Že? A pak je ta krásná kniha, kterou já tady mám, zabalenou v obalu od vína, kterou teda denně čtu. No a tak tím bych začal, jo. Tu odpověď začal. A teďka myslím si, že se Bible dá číst různými způsoby, ale myslím si, jako, že kniha, která vznikla před 2000 lety, úplně jiné kultuře, než ta naše, napsaná úplně jiným jazykem, než je ten náš, takže jako není tak úplně jakoby snadné ji porozumět. Ono je to tak trochu jako podle mě s fotbalem, jakože každý klub třeba hrál fotbal, tak pak každý chlap jakože rozumí fotbalu, ale ono úplně to tak není, jakože mu úplně každý chlap rozumí, že ono je to docela věda. Tak by se třeba taky dalo čekat, že vlastně, když je někdo křesťan, tak jakože rozumí té Biblii, jako tím, jenom tím, že ji prostě čteme. To je podle mě trochu iluze. Takže jeden typ toho čtení, tak je, že musíme ji číst spolu s tím kontextem, ve kterém ona vznikla. To znamená, že musíme číst k tomu ještě vlastně nějaké další knihy, které nám ten kontext objasní. A potom další typ čtení Bible je samozřejmě, je to vlastně, můžeme použít třeba nějakou metaforu, tak třeba je jedna z oblíbených metafor je, že je to milostný dopis Boha člověku, že tak můžu ten text, některé texty z Bible číst taky tak, můžu ten text používat v meditaci nebo v rozjímání a nepotřebuju k tomu mít nějaké zvláštní znalosti nebo vzdělání samozřejmě, to nepodmíněné, protože Bible je takovým komunikačním prostředkem mezi mnou a mezi tím, komu říkám Hospodin to znamená, jakože můžu to číst taky tak, jako s tím, že vlastně ještě tak to řeknu. Ve starověku, tím to odpovím, církevní otcové staří, mě totiž tady zvoní telefon, tak mě to nervozní, co on nevím. Tak mě to prostě rozhodilo trochu, no. Ale třeba říká Origenes, církevní otec, a nejenom on, že Bible má takové jako tři roviny. První rovina je rovina literární, to znamená jako to, co čtu, tak to nějak tomu rozumím, tomu, co čtu, tak hlubší rovina je rovina morální, to znamená, že Bible vždycky ke mně nějak chce
chce mluvit a nějakým způsobem je chce poznamenat. A třetí je rovina mystická, to znamená, že Bible je text, který a čtu cokoliv, to je úplně jedno, co čtu, ale ten text, jenom ten to sám je médium vlastně mého setkání s Bohem, nebo splynutí s Bohem, nebo ponoření se do Boha, že? Tak i tímto způsobem, ale teď z Bibli, tak to třeba dělám to ráno, že? Když píšu nějaký odborný článek, nebo třeba mluvím o Bibli ve škole studentům, tak se k ní přibližuju zase jiným způsobem. Ne? Tak jsem odpověděl docela obšírně, jsem o tom mluvám. No, připadal jsem si úplně jak u zkoušky, ale vzpomněl jsem si, než ti zazvonil telefon, na dvě věci. Když jsi mluvil, že ti, kdo v Boha věří, tak někdy mají takové jako trošku trápení svědomí, že tu Bibli nečtou dost. A ti, kdo v ní nevěří, ti zase nečtou, protože mají dojem, že to je jako těžký čtení, plný jako přikázání a nějakých jako složitých textů, plný nějakých složitých jako věcí. No ale pak, když si řekl, že někteří lidi mají Bibli jako fetiš, tak schválně, co by řekl na tohle. Jo? Já jsem měl jednu takovou ruskou kolegyni a ta jednou mi říkala, přiletěla letadlem a říkala, že to letadlo nemohlo dosednout a že to bylo proto, že ona ten večer předtím spala v hotelu. A to bylo v Americe a tam ti Gedeonové se jim říká, tak oni nechávají v hotelových šuplíkách Bible. Jako kdyby někdo večer byl smutný nebo měl nějaké rozjímání o smyslu života, tak aby mohl otevřít šuplík a otevřít si tu Gedeonovskou Bibli. No a ona byla nenechavá. Vzala tu Bibli, odnesla ji a měla za to, že prostě to, že to letadlo nemohlo přistát, jo, tak je proto, že je tam v tom nákladovém prostoru jako kradená Bible. Jo. A teď se mě ptala, co já na to. A tak tu otázku ti dávám teď já. To je samozřejmě blbost, jo. Podle mě. No. Ono je to těžké tady s těma, řekněme, podstatnýma věcmi. My jsme třeba řešili v komunitě, stále někoho nepohorším. Já žiju jako v salesiánské komunitě, že jo. My máme, ještě ten kaplan v naší škole Jabuku. My máme kapli a v té kapli máme oleje, posvátné oleje, které se fasují vždycky při míse chrismaty na zelený čtvrtek, taková myše biskupa se všemi kněžiny. A ty oleje se potom používají při udělování svátosti. Svátosti nemocných, vyznování, křtu, tak se používají ty oleje. No a vlastně jako, když uběhne ten rok, tak je potřeba ty oleje, to nejsou nějaké lahvičky, ale to jsou takové vonné oleje, které jsou nasáklé, jimi nasáklá vata prostě, jo, že oni jsou tak jako ve vatě. Tak to je takové. A teďka vlastně, když prostě uběhne rok, se fasují ty oleje zase jako ty nové. Teďka jako to udělat s těma starými, když jsou to posvátné oleje. Tak jako dají se jenom tak hodit jako do odpadku, nebo se mají zakopat na zahradě. Úplně nejjednodušší by bylo je hodit to do kamen, jenomže vlastně jako, když topíme plynem, tak se to nedá vlastně jako tak lehce spálit, hodit do kamen, že? No, tak jsme to řešili, co s těma olejema. A někdo má citlivější svědomí, tak říkal třeba, to byste asi měl zakopat na zahradě. No, to by se neměl jen tak vyhodit. No ale, tak to je to samé, jak to Bibli. No. A ty jsi mu řekl, že to je blbost? Jako ne, já jsem neříkal, že je to blbost. Já jsem říkal, že já ty normálně vyhodím. No. Ale, jako, ale vlastně jsem nevěděl, jestli jsem to udělal dobře. A řekni mi, co bys vzkázal těm lidem, kteří mají trochu jako výčitky svědomí, že tu Bibli nečtou dost. To jsou ti věřící lidi, kteří věří, že tím, že čteš tu Bibli, tak ten Hospodin k tobě může mluvit tím svým slovem. Jako či nečtou dost. No. Tak ať čtou dost. Víte teda. No. jako, já si myslím, že já jsem katolický křesťan. Jo? Úplně se neumím vidět jako do kůže těch jiných křesťanských denominací. Ale vím, jako, že někteří katoličtí křesťané, protože to znám, že mi to říkají, takže mají
že to nemají až jako vyčítku, ale že to mají skoro jako považují za hřích, že Bibli nečtou. Jako by to bylo hřích. Ale já si myslím, jako, že nejde dělat něco z povinností. Pokud Bibli chci číst, tak musím na to... Já ještě bych měl nejdřív říct, jako co Bible podle mě je. Jo? Než to, protože to by přijde, že bych potřeboval nejdřív k tomu říct. Tak. No. Jestli nějaký je nějaký Pán Bůh, jo? Tak my vůbec nemůžeme vědět, jak je, protože on je, já říkám, že je vysoký rozměr. My jsme prostě z masa a kosti a žijeme prostě v prostoru a čase a on, nebo kdo to je, tak je vlastně někdo, kdo je jako mimo tady tyto kategorie. Kdo je vlastně tady a přitom vlastně není tak, abychom ho mohli vidět a mluvit o něm. No, my ho můžeme jedině zažít. Jo? A my lidé jsme tak jako báječní tvorové, že my jsme schopni Boha zažít. A to znamená, jedině jak ho můžeme poznat, tak je, že uděláme zkušenost, že je osobní zkušenost, to je nepřevatelná. Někdo, když třeba řekne, věřím v Boha, tak to třeba je, jako když já řeknu, věřím Madagaskar. Jo, že věřím, že Madagaskar je a nikdy jsem tam nebyl. Prostě, no. Tak někdo to má s Bohem. Věřím, že Bůh je, ale jako nikdy jsem se s tím nepotkal. Ale o tom to není. Je to vlastně opravdu o té zkušenosti. Protože do toho našeho světa on vstupuje skrz lidskou zkušenost. Například třeba. Jo? Ale taky skrz všechno, co vidíme, ale vlastně jedna věc je skrz zkušenost. A Bible není nic jiného, než svědectví mnoha lidí o té jejich zkušenosti s tím, komu třeba říkáme tím blbým slovem. No, jo? A je to vlastně soupis toho té zkušenosti. Jo? Tak teďka, když čtu Bibli, když chci číst Bibli, protože otázka zněla, jak to teda dělat, tak já si myslím, jakože nemůžeme se do toho nutit. Bible je kniha, kterou musím milovat. Musím ji mít ohmatanou, musím být pěkná, musím se na ní těšit. Když chci číst, tak musím pro to vytvořit prostředí. Já ji čtu ráno, když se zbudím a vařím si kafe, tak jsem vlastně nejčerstvější. A to je ten nejcennější okamžik toho dne. A ten já věnuju, že si otevřu a že na sebe vlastně nechám ten text působit. A vlastně skrz ten text prožívám vztah, protože jestliže Bůh chce vstoupit do vztahu se mnou skrze zkušenosti jiných lidí, tak já vlastně do vztahu s ním vstupuju vlastně skrze tady ten zápis té zkušenosti, protože to je živý text. Tak já bych lidem poradil, aby Bibli nečetli jenom tak z povinnosti, která jako se chceme bavit tady o tom jakoby meditativním nebo kontemplativním čtení Bible, ale aby prostě aby věděli, že se vlastně jedná o vztah, který ta kniha prostě umožňuje. No? A proto se musí vytvořit nějaké podmínky. To jako, to bych prostě, no, A kdybych se vrátil, ty jsi jmenoval Origena toho té církevního, o kterém se říká, že přišel s alegorickým výkladem písma, že ano, ano. Vykladač písma v alegoriích, tak jak jsi mluvil o té první vrstvě, že něco čteš, ten text ano, jako literárně, že máš nějak rozumět. Tak já jsem si dneska říkal, že když máš tu biblickou hodinu na internetu, že bychom mohli udělat něco jako opravník oblíbených omylů třeba, že nedávno napsal jeden můj kamarád o jedné dámě, o které si nemyslel, že pobrala moc rozumu, tak pod to napsal blahoslavení chudí duchem, což je což je z blahoslavenství Ježíšovi. On tím myslel prostě takovou jako blahosklonost, že toho, že prostě blahoslavení chudí duchem znamená něco jako ve smyslu svatý prostáček. Prostě. To je častá interpretace
povolení. Jaká je správná, nebo jaká je tvoje interpretace tohohle? To přece je blahoslaven, to je velká věc. Ano. Existuje spousta různých interpretací těch biblických veršů. Jo? A proto těžko se dá říct, která je ta správná. Jo? Ten text je prostě nevyčerpatelný. Tak já řeknu tady, která se mně líbí nejvíc, která mi dává vlastně jako největší smysl. Musím říct, že pro mě ten text blahoslavenství je takový text, kterým já se zabývám docela intenzivně asi 20 let. Jo. Třeba to někomu bude připadat blbost, prostě, ale já 20 let vlastně s tím textem pracuju, protože o něm i přednáším ve škole, dělám na ten text duchovní obnovy lidem, exercicie. A přitom mám pocit, že jsem se pořád ještě jakoby nedobral toho, pokaždé vlastně to, nebo to, jako, často se mi stane, že si řeknu, aha, ještě je to tak, je to, ještě vlastně jako, že objevím další prostě rovinu toho, jo, to prostě úplně, to je ten největší adrenalin, mi přijde, jako když to člověk objevuje, jako to, to je tu propast, která v těch textech prostě se v tom skrývá. Takže já vlastně úplně ten přístup k tomu, jak já k tomu přistupuju, tak je, jsem se naučil od pana profesora Klementa Štoka, to byl můj profesor Nového zákona na, nebo profesor na Matoušovo evangelium na Papežském biblickém ústavu, který jsem vystudoval před 20 lety. A takový velcí profesoři se celý život zabývají jenom jednou knihou. No. Vlastně vůbec nestudují celou Biblii, protože by byli odborníky na celou Biblii. Prostě neexistují. No a on k tomu textu přistupoval, k textu blahoslavenství tak, že se snažil vždycky hledat kontext těch pojmů, které v tom terén blahoslavenství se vyskytují. Takže a blahoslavení chudí duchem. Já to řeknu, řecky je to takto. Makarioi ptochoi to pneumati, hoti autonetin he basiliatum vranom. Ptochoi to pneumati, které my překládáme jako chudí duchem, je vlastně špatně. Je to jeden možný překlad, ale vlastně pravděpodobně není úplně správný. No a vlastně tady ten pan profesor Štok, tak on vždycky dal to slovo, to znamená třeba slovo chudý, to se řekne řecky ptochos, originálním jazyce, že jo, a teďka hledal, jaký je kontext toho slova ptochos ještě někde jinde. Buď v tom evangeliu konkrétním, nebo ještě třeba dál jako celé Biblii. Pak vzal slovo duch, jo, a zase hledal ten kontext toho slova, jak to třeba používá vůbec Ježíš a jak by to asi, jak to on myslel, že jo. No a pak se to snaží interpretovat. No takže řekněme, jeho tehdejší interpretace, kterou já vlastně jako tady dobu 20 let tady do blahoslavenství se potýkám, tak je tato. To slovo ptocho, nevadí to, že je takové trochu odborné. No, já si právě říkám, že je dobře. To trochu dlouhavý, ale na to, že nad tím bádáš 20 let, ti nemůžu říct, řekni mi to ve dvou větách. Dobře, já to řeknu hodně rychle. Slovo ptochos řecky znamená chudý, který ve svém, aby přežil, tak potřebuje někoho jiného. Je tak chudý, že je vlastně ve svém přežití závislý na někom jiném. To je ptochos, jo? Třeba bezdomovec je ptochos. Jo? Slovo duch je člověk byl stvořen tak, že Hospodin uhnětl člověka prach země a jeho křípí pechl dech života. Ten dech života se o pár kapitol stane duchem života. To znamená, že to chudý v duchu, teď vlastně ještě přeložit, co to může, chudý duchem, nebo chudý v duchu, nebo to duch může být chápano s velkým D, nebo malým D, že to jsou různé varianty, které mají různé významy, tak ta správná varianta podle mě je chudý v duchu, znali D. Ten duch, to je vlastně jako to moje, ta moje osobitost. To je vlastně to, co žije v tom mém těle, to je to já. A to já je vlastně chudé, to znamená je závislé ve svém přežití na Hospodinu. To je jako taková jako holá pravda o člověku, která
ke které člověk dospěje vlastně životní zkušeností. Kdy vlastně, kdy odloží vlastně všechny svoje iluze o sobě, o světě a kdy zůstane jenom ta holá pravda. Jako člověk, smrtelný člověk, před Hospodinem to je všechno. Jo? To jeho království, nebo jejich je nebeské království, jeho království, to je vlastně jako, já si myslím, že to je jako, jako synonymum pro Boha. Jo? Vlastně v míře, v jaké člověk objevuje svou chudobu, tady tuto pravdu, jak vlastně život přináší a přichází a vlastně odlupuje z člověka všechny ty iluzorní vrstvy, prostě všechny ty berličky prostě a tak dále. A vlastně se dospěje do toho momentu prostě, že Bůh ustačí. Že prostě nic jiného není třeba. Všechno je v pořádku, všechno je na místě. Že to je chudý duchem. Jo? Si myslím prostě, no. No, to jsem už posunul od toho pana profesora Štoka jakoby někam jinam, ale vlastně tak jsem tak odpověděl spontánně na tu otázku. Děkuju. Čili já tomu kamarádovi můžu říct, to neznamená, že chudí duchem jsou blbí, ale chudí duchem jsou si lidé vědomí svého nedostatku, který může naplnit jenom ten Hospodin. Nebo nějak takhle. Třeba, to je jedno prostě. Řekni mu to... Řekni mu to, co si myslíš o tom ty, ne to, co jsem o tom říkal já. To je lepší. No. My se budeme ještě bavit o tvých biblických studiích, ale co říkáš lidem, kteří tvrdí, že v Bibli jsou odpovědi na všechny otázky, jako kteří říkají, no, kdybychom víc četli Bibli, tak bychom všechno všemu líp rozuměli. Ono to jako... Já řeknu můj oblíbený citát od Leona Bloa. Jo, Leon Bloa, to byl francouzský spisovatel, intelektuál v první polovině 20. století a on říká hrozně krásnou větu, kterou já znám od Erika Fritě. To byl zesnulý, před rokem zesnulý slavný undergroundový vyhýbatel v Brně. A ten Leon Bloa říká, a to je úplně super, jo. Když se chci dovědět něco nového, tak otevřu svatého Pavla. A to je úplně geniální, jo? Protože jako to, co je opravdu to důležité, to, co je pro mě ta důležitá novinka, jo? Tak tu najdu, ne jako, že si to přečtu ve svatém Pavlovi, ale že vlastně skrz ten text objevím vlastně ve svém vnitru tu odpověď, která je důležitá. Jo? V tomto smyslu bych řekl, že Bible má opravdu odpověď na všechno. Ale ve smyslu, že třeba, já nevím, apokalypsa, zjevení svatého Jana, já nevím, že nějaký verš prostě aplikuju na to, co se dneska děje, tak to je prostě samozřejmě nesmysl, podle mě. Jako omlouvám se za to samozřejmě, ale podle mě je to nesmysl. Bible jako nejsou odpovědi na všechno tímto způsobem. A vlastně ještě s dovolením, a vlastně jako v životě nejsou odpovědi na všechny. Jako v životě jsou i otázky, na které nejsou odpovědi, na které podle mě musíme umět žít i s otázkami, na které momentálně nemáme odpovědi. Ale to je v pořádku, protože až budeme jako Bůh, rozesnávat dobré a zlé, tak bychom znali odpovědi na všechno, ale to je prostě jako iluze. Vláďo, je tady první divácký dotaz. Ano. A to je, tak tam si představu člověka, který má před sebou tu knihu, která je ve skutečnosti souhrnem 660 knih, říkáme její Bible, a on se ptá, jestli může začít číst kdekoliv. Ne, to já... Já bych doporučoval, abyste začal číst Evangelium třeba podle Matouše, nebo podle Marka, nebo Lukáše, jedno z těch tří evangelií. Ale a pokud byste chtěl číst s porozuměním, tak klidně můžete začít číst třeba knihu Genesis, první knihu, ale kupte si, nebo opatřte si k tomu nějaký komentář, nebo nějaký úvod do Starého zákona. Takových knih dneska je spousta prostě, jo. Tak
Samozřejmě, že se to dá číst normálně jako i bez komentáře, to, jako, to je v pořádku samozřejmě, ale vlastně mi přijde, že to je tak trochu ztráta času, jo? Protože spousta věcí, které jsou potom tam důležité, tak člověk to nevidí, nebo spoustě věcem nerozumí, nebo je pochopí nějak jinak. A myslím si, že je dobré to číst nějakým komentářem. To je trochu iluzorní, podle mě tu knihu si myslím, že ji pochopím jenom tím, že ji budu číst, nebo pochopím. Já ji vlastně taky nechápu. Já jsem v tom prostě vzdělaný, ale taky to nechápu. Mnohé věci nechápu, nebo i... Rozumíte, to je jako něco, co nás pořád bude přesahovat. Ale je dobré prostě je dobré se jako neochuzovat, když se ochudit nemusím, prostě není, tak prostě čisto s porozuměním. No. A nebo třeba dobrá věc je, aspoň u nás vyšla ta Jeruzalemská Bible, která bývá třeba někdy má kritizována, to je jedno prostě, ale tam to je Bible, která má poznámky, že jo, vysvětlující poznámky, tak aspoň třeba toto. Ale číst Bibli jenom tak, tak je... To mi připomíná, jak se vždycky směju, když se někdo holedba, většinou je to na Facebooku, na facebookové diskuzi, že on přečetl celou Bibli, tak si představuju, jak pročítá knihu Levitikus. Všechna ta nařízení, jak má být velký svatostánek, nebo pročítá všechny ty rodokmeny. A říkám si, že nás trochu tahá za nos, že to asi nebude kniha od předních desek k zadním, aby si člověk přečetl skrz naskrz, že? Jako já teda upřímně říkám, že já jsem vlastně celou Biblii nepřečetl, jo? Ale já totiž nevidím ten důvod, mě by to nebavilo. Mě by nebavilo číst knihu Levitikus prostě jenom tak, abych mohl říct, že ji mám přečten. A když teda už jsme zmínili ta blahoslavenství a ty jsi studoval ten papežský biblický institut, tak mi řekni, protože slovo blahoslavenství, my ho vlastně moc nepoužíváme v češtině teďka. To je jako anachronický, trošku archaický slovo. Ano. Proč tam Ježíš říká nějaká blahoslavenství a jak tomu rozuměli ti lidi, kteří ho v tu dobu poslouchali? No to já právě nevím, jak tomu rozuměli, ale tak to slovo... Naprvé Ježíš nemluvil řecky. Já si myslím, že mohl umět řecky, ale asi tím jako nemluvil. Jo. A on, protože on žil v Kafarnaum a Kafarnaum je vlastně na hranici takového území, které se jmenuje Dekapole, Dekapolis, a tam byly dva města, ve kterých se řecky mohlo mluvit. Ale ta jeho slova se nám dochovala v řečtině. To řecké slovo... blahoslavený, tak se řekne Makarios. Množně se to Makarioj. A je zajímavé, že v klasické řečtině tak se to slovo Makarios nikdy nepoužívá člověku. Znamená to nevyslovně šťastný, nebo být šťastný jako Bůh, být šťastný tak, jak člověk šťastný být nemůže. Jo? A o člověku se to používalo pouze v případě, že byl uctíván jako Bůh, nebo zbožtěn, jo? Ale to prostě není slovo o člověku. A takže to je jako nevyslovně šťastný. Hebrejštině je takové slovo vlastně o štěstí člověka existuje, asher, a vlastně septuaginta, to znamená první řecký překlad starého zákona, tak vlastně to hebrejské slovo asher, tak to vlastně překládá tím slovem blahoslavený, to znamená Makarios, jo. A vlastně to pak jako přešlo, to potom přešlo do řeckého textu nového zákona. No a teďka, jo, Matoušově evangeliu Ježíš tady těmito slovy vyjadřuje podle mě to, co je jako jádrem toho jeho poselství. Když se podíváme, protože Ježíš je v Matoušově evangeliu líčen jako nový Mojžíš, protože to je evangelium pro Židy, pro křesťany ze Židů, kteří byli jaksi ostrakizováni za to, že věří v Ježíše, jakožto Mesiáše. A takže ten evangelista je chce v té jejich
tom jejich postoji vlastně upevnit a ukazuje, že opravdu ještě opravdu je Mesiáš, kterou ti ostatní Židé nepřijali, a ukazuje to pro ně srozumitelnými prostředky, a jeden z těch srozumitelných prostředků je, že ukazuje Ježíše jako nového Mojžíše, protože určující postavou pro Židy byl Mojžíš, Tóra a tak dále. A pak jako Janovo, to Markovo, Matoušovo evangelium má pak jako takovou prostě i podobu, jako fyzickou, že je tam pět takových velkých řečí, jako pět knih Mojžíšovi, všechny důležité věci se odehrávají nahoře, jako že Mojžíš dostal tu Tóru prostě jako nahoře Sinai, tak Ježíš vlastně tu svoji Tóru, to je vlastně to jeho, to jádro toho poselství, tak to prostě předává v takzvaným horským kázání. Kázání nahoře. Už nový Mojžíš, jo, tam, to je vlastně jako obrazná hora, řekněme, jo. No a teďka jako to kázání nahoře je takovým jádrem toho, s čím Ježíš přichází. A blahoslavenství s tou úvodem tomu kázání nahoře. A závěrem je podobenství o dvou starých dcerách, což znamená, každý, kdo slyší tato slova a jedná podle nich, tak bude prostě stavět svůj život na skále. No a ta blahoslavenství jsou takovým, dá se to chápat, je to chápu teda tak, jako v jakém duchu mám číst horské kázání, abych ho byl schopný číst, abych ho byl schopný pochopit, abych ho byl schopný nějak střebat, jo? Protože když někdo řekne, Ježíš třeba řekne, miluj svého nepřítele, že jo? Nebo když tě někdo praští, nastav mu i druhou tvář a tak dále, vůbec se proti tomu člověk pohoří, že jo? To, aby to pochopil, jak potřebuje vlastně jakousi výbavu. A ta blahoslavenství jsou takovou, jakoby podle mě, sondou do duše Ježíšovi. To nejsou slova, kterýma on chce člověka poučovat. To jsou slova, ve kterých on odhaluje svoje nitro, která vlastně člověku nabízí jako takový, jako nabídku nebo jako takový dár, říká, jestli chceš, tak zkus to. Nejsou to rozkazovací způsoby, jakože buď chudý v duchu, říká blahoslavený chudý v duchu. Že? Je to vlastně něco, co nám ukazuje, jaký Ježíš vlastně je. To je vlastně to jeho, ta jeho duše vlastně. A z čeho potom bude vycházet to jeho horské kázání, abychom ho mohli pochopit. Že? Takže vlastně to je něco prostě strašně hezkého důležitého. No? Vždycky říkám studentům, jestli chcete Ježíše, jestli chcete vidět jeho fotku, tak budeme se bavit o blahoslavenství, protože to je fotografie jeho duše. A vlastně, když se podíváme na jedno to blahoslavenství za druhým, tak mně přijde vlastně, jak to tak, jako furt o tom přemýšlím a mluvím, že jsou vlastně ta blahoslavenství, že říkají vlastně pořád jedno a to též. Jo? Že to vlastně jsou takové jakoby variace na jedno téma, a to je to téma, které jsem představil v tom prvním blahoslavenství. A je třeba docela zajímavé to druhé blahoslavenství, které říká blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšení. Krátce přiblížím, co je vlastně význam kolem toho plačící. To je vlastně blahoslavenství lidi, kteří jsou otevření, jsou to lidé vztahů. A pokud jsem otevřený, někdo by řekl třeba, že jsem naivní, nebo já nevím, taky jako jo, jsem otevřený, tak jsem zranitelný. Když si lidi k sobě pustím, tak jsem zranitelný. A to plačící, tak to je vlastně jako důsledek té zranitelnosti. A já jsem vlastně jako pochopil teďka nedávno, když jsem o tom mluvil studentům, Volomouty, nebo možná já to nás, já nevím. Jak tomu pouštím k tomu výkladu, tak já vlastně pouštím k tomu třeba klipy různé. Snažím se vlastně nějak to pustit dnešním jazykem. A tady při tom výkladu tady toho balotavení pláčící, na těch lidí, kteří jsou otevření, tak nakonec já pustím že v roce 2015 to tuším bylo, nebo 16, teďka nepamatuju, tak jak v Paříži postřelili ti teroristé tomu klubu Bataclan a ještě na dalších místech, já nevím, kolik
130 lidí nebo kolik zabili, tak YouTube měli mít na druhý den vlastně pařížský koncert. A to samozřejmě nebyl ten koncert, byl až za měsíc poté. A oni se vlastně k tomu atentátu při tom koncertu vyjádřili. Prostřednictvím písně City of Blinding Lights. To klidně můžete pustit. City of Blinding Lights, Paris 2015. A budete, jestli jste to neviděli, šokování z toho, co uvidíte. Jo? A jakým způsobem vlastně i přes to, co se stalo v té Paříži, jak jsou ti, jak ti YouTubeři vedou ty lidi jako otevřenosti. A Refugees Welcome, třeba tam, no prostě. A teďka, já jsem si uvědomil vlastně, že jsou i otevřené společnosti, které jsou zranitelné, ale jsou blahoslavené. A vlastně jsem si uvědomil pak ještě dál, že díky tomu jsou blahoslavené. Ještě je to jako zdravé vlastně. Jako, jo? A pak jsem si ještě uvědomil dál, že to je vlastně lidská existence, vlastně ta naše, ta podstata naší existence je, že jsme vlastně jako lidé, kteří jsou ti pláčící prostě. A potřebují být těšení, protože jsme vždycky druhou půlku, jo, blahoslavenství. Že to je vlastně, je strašně krásně vyjádření toho, kdo je člověk v tomto vlastně předpovědání. Já jsem zmiňoval, že lidi, kteří třeba se považují na věřící, se té Bible trošku stydí, tak mě napadlo, jestli tě neoslovili třeba, vlastně dostane Big Beat i do toho výkladu Bible, tak jestli tě třeba neoslovili z rádia Beat, protože ty bys mě tam hrozně dobře seděl. Takový chlápek prostě s delšíma vlasama na tričku nějakou kapelu a teď vykládá blahoslavenství a zamotá do toho rock'n'rolla, pořád to dává smysl. Nedostal jsi takovou nabídku? Zatím ne. Já rádio Beat poslouchám, mám ho docela rád. Sice je to, já tomu říkám, jestli jste asi na mě nebylo slovit, že to je jako rádio pro páprdy jako já. Klasik rock a furt tam jedou dokola ACDC a prostě jako ale to nevadí, já to mám rád prostě, no. A mají tam, já nevím, to ještě, mají tam rockovou zpovědnici, že jo. Takže tam by se snášel. A prosím tě, když se bavíme o tvém vztahu k Bibli, ještě než přijdou další dotazy diváků, tak ty jako katolík, tak katolíci říkají, že posvátná tradice a písmo svaté tvoří jediný posvátný poklad Božího slova svěřený církvi. A jako biblista mi řekni, to mě vlastně vždycky zajímalo, co ta Bible sama o sobě říká, protože ona třeba říká, že ti lidi, kdo tu Bible psali, byli puzeni Duchem svatým. To je biblický citát. Jak kdo to psali, jak sami sebe vnímali, co zachycovali? Ta evangelia jsou přece napsána, nebo zapsána dlouho poté, co už tady Ježíš nebyl, nepůsobil. Tak vlastně ti autoři jako nepsali s úmyslem, jakože vlastně jako ten jejich spíš, že bude součástí nějaké knihy. Že jo, ta kniha vznikla jako vlastně až následně. Jo? Třeba když si vezmeme třeba starý zákon, tak vlastně jako vlastně Bible, ten starý zákon, tak jak ho máme, prostě tak on vlastně vznikl v té podobě, jak ho máme, tak vlastně vznikl dvěma vlastně těm největšíma, díky dvěma největším neštěstím v dějinách židovského národa za starověku, protože za novověku holokaust, pogromy různé to teďka nepočítám, ale jako za starověku, kdy jim vlastně jako dvakrát zbořili chrám, jo. A měli dvakrát chrám, dvakrát prostě přišel vníveč. A kdyby vlastně nezbořili ten chrám v tom poprvé, tak neodvlety je do Babylonu vlastně ty špičky toho národa, to znamená vzdělance a řemeslníky, tak vlastně to, co je Tóra, to, co jsou vlastně ty knihy, které Židé říkají přední proroci, to jsou ty, jak my říkáme, katolíci historické, to je vlastně kniha
co otců měla Josue, první, druhá Samuelova, první, druhá královská. Vlastně tady toto jako řekněme jádro, tak to by nevzniklo bez babylonského zajetí. Jo? Že se jako až poté vlastně jako se postupně jako začínají ty spisy vlastně nějak jakoby zhromažďovat a modelovat podle nějaké prostě jako jednotné myšlenky. Že? A starý zákon v podobě, jak ho známe dneska, tak by nevznikl, kdyby Římané nezbořili Židům v roce 70. Protože existovaly takové jakoby spíš různé tradice těch starozákonních knih, než jak vlastně jako jedna nějaká normativní kniha. A nový zákon, že jo, ty jednotlivé texty, tak ty nevznikají jakoby s cílem, jako aby křesťané měli knihu, které se říká nový zákon. Ty vznikaly potřeby těch komunit, kdy a ještě bych řekl, že vlastně ani ti svatopisci, jak jim říkáme, tak tohle mě nepovažovali za žádné svatopisce. Oni prostě jenom reagovali, oni třeba evangelisté, to byli redaktoři, kteří reagovali prostě na nějaké historické podmínky komunit, ve kterých oni žili, že jo? Tak prostě jako pro tu komunitu nebo pro nějakou situaci, tak prostě napsali ten text. A vlastně až ty další generace vlastně ty texty sbírají a nakonec toho vznikne nový zákon. Vláďo, právě si zvedl prestiž redaktorů, mimochodem. Ano, byli redaktoři. Ano. No. Je tady dotaz, ale možná je to zkouška tvého pravověří a možná je to dotaz, který se týká čtení Bible. Ježíš o sobě říká velmi, závorka pro mnohé, kontroverzní věci. Věříte jeho slovům, že on je jedinou cestou k Bohu, nebo že je dokonce sám Bůh? No, tak zaprvé, Ježíš nikde neříká, že je jedinou cestou k Bohu, jo? Jako tímto způsobem. Možná jako tady to je třeba možná, že 14. kapitola je podle Jana, já jsem cesta, pravda a život, možná, kdo nejde, teďka, to je tu... Janovo evangelium, je evangelium, které vzniklo 70 let po Ježíšově smrti. Janovo evangelium, teda se omlouvám, jestli někoho pohorším, to nejsou Ježíšova slova. To jsou slova prostě těch autorů, kteří napsali to evangelium. Biblistice říkáme, že to jsou slova takzvané janovské školy. To je vlastně taková, Janovo evangelium je vlastně taková reflexe, meditace, nebo jak to chceme nazvat, o řekněme významu a poselství Ježíše z Nazareta, který tím je ústřední křesťanské tajemství je, že Ježíš byl zkříšen z mrtvých. Tak který vlastně jako tím zkříšením z mrtvých, to znamená jako, že někteří se s ním světkové prostě setkali, jakož to s živým, jo, tak jakoby, tak vlastně jako legitimizuje to vzkříšení, legitimizuje to jeho poselství, to, co vlastně jako říkal, jako ten historický Ježíš Nazaret. Ale vlastně to jeho poselství, tak jak jsme ho prostě jako dostali zprostředkované těmi prvními křesťany, tak to nejsou ta slova, která on jako historický Ježíš říkal. To taky samozřejmě, jo? Ale to je zejména zkušenost, kterou s tím zkříšeným Ježíšem má ta prvotní křesťanská komunita. To není jenom prostě něco, co Ježíš říkal tehdy, ale to je i zkušenost, kterou s ním má ona teď, s tím, který je živý uprostřed ní. Takže vlastně ta evangelia nejsou vlastně nějaké jakoby historické poznámky Ježíšových slov. No, jsou tam prostě samozřejmě Ježíšová slova taky, ale nejenom. A Janovo evangelium a ta první tři evangelia, synoptická evangelia, ta jsou si tak jako sobě podobná, protože ti evangelisté, ti redaktoři čerpali jednak ze stejných pramenů a navzájemně od sebe opisovali, že? Tak to jsou tak podobná. Ale pak je tady to Janovo evangelium,
který je vlastně to předchozí evangelia vzniká dřív, že to Janovo je poslední, vzniká až 70. Ježíšově smrti. To poznáme podle toho, podle takových určitých vnit. Někdo se by se zeptal, jak to můžeme vědět. Že? Protože to evangelium nám to samo říká, protože ono reaguje na určité historické události, které se udály v té době, kdy to evangelium je psáno, a to evangelium na to reaguje. Prostě, no, tak prostě to poznáme. No. Takže je to, že jo, reflexe toho, těch autorů o Ježíšovi. A teďka jako si představte, jako to jste obrátil na vás, který jste mi dal ten dotaz. Představte si nějakou komunitu židovskou, která žije prostě v nějakém městě, chodí tam prostě do synagogy ta komunita, ti židé tam jsou vlastně tak, jako oni drží při sobě, že jo. A teďka vlastně v té komunitě, a ještě navíc ta komunita žije ne v Izraeli, ale někde v Syrii třeba, nebo v dnešním Turecku, to je jedno, jo, prostě někde úplně stovky kilometrů jinde úplně. A najednou v té komunitě prostě se začne šířit taková jakoby hereze, že nějaký prostě člověk z Nazareta, který se jmenoval Ježíš, který někde v Izraeli prostě byl zavražděn před 70 lety, že to je Mesiáš, ten, na kterého oni čekají, že jo. Kdyby to měl být Mesiáš, tak by se prostě muselo všechno změnit, ale nezměnilo se vůbec nic, tak to byl za Mesiáš prostě, no. Ale přesto v něho někteří začínají věřit, a protože udělají zkušenost, že jo, to je to, co, jako jak se to rodí, a ta komunita se prostě jako rozdělí. Třeba synové se postaví proti vlastním otcům. A to náboženské rozdělení je strašně těžká věc, prostě, jo. To ještě hlavně na východě, prostě, jo. Rozděluje se rodiny, jo, a rozděluje se ta synagoga. A dojde to tak daleko, že vlastně ti křesťané, kteří, ti židé, kteří věří v Ježíše jako Mesiáše, tak jsou ze synagogy vyloučení, jsou prohlášení za heretiky a jsou prohlášení za prokleté, jsou prokletí, prostě, jo. To je prostě to zatracení. Až tak to je prostě, jo. No a teďka vlastně jako pro potřeby tady těchto prokletých, zatracených lidí, tak vzniká Janovo evangelium, které jakoby rehabilituje tu postavu Krista. Jo? Tak samozřejmě, že se tam říká v tom kontextu, že kdo, já nevím, já teďka neznám tu citaci, ale třeba kdo nevejde skrz Krista, tak prostě jako nebude spasen. Jo? Protože to je v tom kontextu prostě, jo. No a teďka my jdeme 2000 let později a operujeme vlastně s větama vytrženýma z těch kontextů. A to je prostě, to je to neštěstí, rozumíte? A to dělá i církev samozřejmě, jo. Dneska už to nikdo rozumně neřekne, ale jako tady v té takové té paměti lidí to samozřejmě pořád je. Děkuju. Je tady další dotaz. Lidé v biblických dobách žili ve světě plném andělů, my žijeme v demitologizovaném světě. Nezdává se tím svět mrtvým? Není doba pro remitologizaci, hledání Boha v obyčejném světě? To je krásná otázka. Já bych na ní odpověděl po svém. Jo? Rozumím tomu a odpovím na ní po svém. Jo? Moje oblíbená, vlastně oblíbené téma. Mně se líbí jedna věta, kterou řekl Albert Einstein, ale já jsem to neřekl Einsteinovi, ale Richardu Rohrovi. Richard Rohr říká, že Einstein říká, buď je všechno zázrak, nebo nic není zázrak. A taky říká, buď jsme spojeni s něčím nekonečným, nebo ne, to je rozhodující otázka. No a teď já vlastně, jako když to vysvětluju to rád, tak jednou jsem hledal, kolik, protože Ježíš mluví vlastně jedno podobenství, takové říká, tak mě zajímalo vlastně, kolik zrn obilí se urodí z jednoho obilného zrna. Jo? A někde jsem prostě si to vygoogloval, že z jednoho toho zrna vyroste až 10 klasů,
tak je to asi obec nebo co to je. 10 klasů a z toho jednoho klasu, že v jednom klasu je 60 až 80 zrn. Takže vlastně z jednoho zrna vyroste 600 až 800 zrn. Jo? No to je prostě úžasné, že teďka jako my lidé 21. století, tak my samozřejmě, nebo třeba jednu bramboru, hodíte do země bramboru a za 3 měsíce jich tam 10. A my lidé 21. století to samozřejmě umíme pěkně vysvětlit, jak se to stane. Že? My řekneme, že je to vlastně chemická reakce, že tam reaguje mezi sebou prostě ty chemikálie, které jsou prostě v tom zrnu, v té zemině, že reaguje světlo, teplo, voda. Jo, a když to všechno tak jako zreaguje, tak prostě z jednoho zrna se stane prostě 800 zrn. No. A to jsme popsali docela podle mě jako odborně, vědecky a výstižně. A teďka se můžeme ptát, je to zázrak nebo to není zázrak? Čili no. Tebe ten svět není odkouzlený, protože když se není divný. Ne, protože všechno je to tak. No. Já nepotřebuju anděly, rozumíte? Jako třeba jsou jako pro mě je důležité vidět všechno, co je kolem mě, jako jeden velký zázrak. Řekl Václav Havel, že život je radostnou spoluúčastí na zázraku bytí. A pro mě Bůh je zázrak bytí a my na ně máme účast. Máme společný život, on je život sám a my ho máme společný. Jako tady, já vidím tady před sebou v okně prostě lípu, takovou velkou, s tou lípou, já se s ní bavím, s holubama, kteří tady lítají, tak se s nimi a tak jako povídám, protože všichni máme společný život. No. Máme neúčastní společného bytí. Jestli se můžu jenom vrátit k jedné vzpomínce, ty jsi, není to tak dávno, vyprávěla, jak tvoje maminka ještě někde pracovala a roznášela obědy, nepletu se. Ona vařila. Ona vařila. V hospodě vařila. V hospodě. No. A my se teďka bavíme, a některé ty dotazy mi připomínají, že se jako bavíme, že to je nějaká jakoby vzdělaná debata lidí, kteří čtou a rozumějí tomu, co je první vrstva, kdo je Origenes a tak. A já si ale říkám vlastně, jak se o své víře, do které ta Bible patří, jestli se o ní baví se svojí maminkou, o čem se vlastně s ní nejvíc baví? No určitě o víře, ne. To by bylo na ní moc složité. Jo, jednou, já to, ne, je fakt pravdu, ona mému životu nerozumí, ona je prostě ženská, která má jenom základní vzdělání. A to proto, že když dodělala základní školu, tak oni měli hospodářství a ona měla ještě 2 mladší sourozence, tak ti byli vlastně jako určení tatínkem, že půjdou prostě do škol. No a ona, protože uměla prostě jezdit s koníma, uměla prostě porát všechno, uměla, tak prostě, že se bude starat o hospodářství, že prostě ona nemohla jít do školy. Takže nešla, ona se narodila prostě 37, jo, a vlastně když, takže měla vlastně, když skončila tu školu, tak měla třeba 15 let, měla třeba kolem roku 50, jo, takže vlastně se měla starat o to hospodářství, jenomže pak přišli komunisti, všechno jim vzali, že jo, všechno jim vzali a maminka vlastně musela jít do fabriky, takže vlastně ani neměla tu školu vlastně jako si neudělala zbytečně. A ona je taková vlastně praktická, jednoduchá a baví se o tom, co se tady bavíme, tak to by bylo pro ní prostě hrozně složité. A když to je úplně, hlavně úplně jedno. No počkej, ale ona přece ví, že jsi knězem, což už si mohla zvyknout, že to jsi... Ano, to jsi říkal, no. Asi tě viděla sloužit... Ano, ano. A přitom si ten kněz čte evangelium, že je to pro ní, protože líbá tam ten text. Ano, ano. Neptala se tě nikdy na to, nebo to bere ne. Tak, že... Ne, ona to, nikdy jsme se o tom nebavili. V životě nikdy. Jako jednou třeba... To jsem někde už taky říkal, ale že se jednou ptala, mě ptala, jako kdyby Bůh byl, tak jak by se k němu všichni ti lidi, co už umřeli, vešli.
No tak já jsem mi říkal, mám to já tápat nevím. Já jsem si trochu dělal fora na tu další otázku, která tady je. Je moc hezká. Tak trochu bere do hry dnešní situaci. My se bavíme v Česku, ale byla všude vidět fotka, americký prezident přijímá Bibli, na Bibli se taky přísahá a velký apologeta C.S. Lewis napsal, že vlastně lidi, kteří nevědí, jak to v té Bibli je a budou ji číst chutí z ní, budou mít větší užitek než lidi, kteří si zdánlivě myslí, že ji znají. Tak to mi všechno připomíná, ta kultura jako Bible, která vlastně tím textem se moc nezabývá. Tak tady je takový dotaz, jo? Jaká podle vás bude budoucnost Bible? Jaký budou vnímat naše děti a jejich děti? Nejdřív jí bylo třeba napsat, pak přeložit, nyní vykládat a porozumět jí. Jak jste již zmínil, Bible je v hotelových pokojích, u některých soudů se na ní přísahá, jakou bude mít podle vás Bible úlohu ve společnosti za 100 nebo 200 let, jako byste si přál vy, aby měla? Já si myslím, jako, že z Bible, že se, já už jsem to jednou říkal, že se nesmí stát fetiš. Prostě, no. A to není jako nějaký magický nástroj, jakože to bude někde ležet. Teďka si to tam někdo otevře a jednou prostě osvítí Duch Svatý a najednou v tom hotelovém pokoji uvěří. Mi to nevadí, že to tam je, že to je prostě, ale když se toho dělá takový, jakoby, já nevím, jako nějaký zázračný, já nevím, co, to je podle mě blbost, no. A když se přísahá na Bibli, tak já nevím, že tak asi ty společnosti potřebují mít určité symboly, tak to tam asi nejde úplně jako o tu Bibli, jako o tu věc, ale jde spíš o to, co ta Bible reprezentuje, ta věc reprezentuje, že jo. No a já si myslím, jako, že za 200 let, že se to jako nějak nezmění, jo. Si myslím, no, že já nemám pocit, že bychom se my lidi až tak nějak rychle měnili. Mně přijde, že jsme pořád stejní. A to nejenom 200 let, ale 2000 let. Protože když třeba jednou jsem měl takový zážitek, jsem si uvědomil, když jsem byl v Jeruzalémě, tak pokud jste byli v Jeruzalémě, že, tak když není zrovna koronavirus, tak to tam prostě všude davy těch turistů, autobusů, prostě hrozný mumraj takový a přesně tak to podle mě bylo akorát v menších rozměrech za Ježíšovy doby, že, na Velikonoce. Prostě jako musel ten Jidáš vědět, kde prostě toho Ježíše najít, prostě v tom Babylonu těch lidí prostě. No. A ti lidi byli pořád stejní, že, když čteme ta evangelia nebo ty texty, třeba evangelia, že jo, když je čteme, tak vlastně to je pořád o nás lidech, to se, jenom ty kulisy se trochu mění, ale lidi se podle mě jako nemění. Prosím tebe, tak to jsi mi připomněl tu Jotamovu bajku z knihy Soudců, jak o tom zpíval taky Sváťa Karásek, jak si stromy volili krále. Hmm. To je, zdá se, že to je první krize demokracie, viď? Ano. Jo, já když jestli se dívají mě na ty moji studenti na to, tak dobře vědí, že já vlastně jako ty biblické věci jako rád spoju s prostě našimi současnýma teáriema. Aha, tak řekni, kde jsme teď? U jakého podobenství? No, když třeba jako mluvím o králi Davidovi, jo. Aha. Nebo já třeba se zeptám, třeba bavíme se třeba o praotec Abraham, jo. Tak já třeba řeknu nějaké studentce, prosím tě, odkud jsi? A ona třeba řekne, z Roudnice nad Labem. A já řeknu, tak jsi Češka. No, jsem Češka. A já řeknu, já jsem zůstal, já jsem Moravák, ale to nevadí, jo. A když jsi Češka, tak prosím tě, co pro tebe znamená tvůj praotec? Čech. A je tam ten Říp, že jo.
A teďka vlastně jako oni nevědí, co mají říct. A tak já řeknu, tak jak aspoň vypadal. Tak nevědí, co mají říct, tak já řeknu, že měl, byl na černém koni a měl zahnutou šavlí. No, to ne, to ne, to byl takový jako důstojný pán, takový jakoby moudrý, takový hodný, že? A on je vlastně jako zajímavé, že do toho, do té představy o tom praotci toho národa, tak ten národ promítá hodnoty, které jsou pro něho důležité. Tak to vlastně, to je stejně i s tím Abrahamem. A teďka já řeknu, dobře, a která postava, když tě neinspiruje třeba praotec Čech, tak která postava tě inspiruje, jo? Na kterou ze svých dějin jsme hrdí. A třeba, jo. A nebo, když se bavíme o králi Davidovi, tak tam je ta, tím je ta idea vlastně, že co to znamená ten král, jak, a jak má vlastně tu zemi řídit. A teďka třeba pustím třeba do toho klip, jestli to znáte, Susan Vega vyspívá píseň Horizon, která je o Václavu Havlovi. A vlastně ti studenti jako přemýšlejí o tom. Já řeknu, takovou píseň o někom, kdo je dnes na hradě, dlouho nikdo nenapíše. No. A prostě tak jako spojil vlastně, jako aby věděli, že se pořád jedná o jedny a ty tež jedny, že Bible není kniha, která je nějaká stará, prostě, že to je moudrá kniha, ve které vlastně jako se jedná o život teď, o náš život prostě. A řekni mi ještě, prosím tebe, nakonec, jestli ty jsi řekl, že 20 let promýšlíš blahoslavenství. Ano. Máš teď v poslední době nějaký zážitek, že jsi četl něco, nebo jsi přemýšlel o nějaké postavě, že ti nešla do hlavy, nebo jsi musel nějakým způsobem se u ní zastavit, že ti ta Bible kladla nějakou těžkost a ty jsi musel s ní zápasit, jako ten Jákob s tím andělem? No teď, já jsem například, jo, to je dobrá otázka, jako já jsem zápasil, možná jste někdo sledovali ten server Fortna.eu a na tom serveru během té koronakrize tak byly takové promluvy, prostě u Ambon a já jsem ještě spolu s dalšími 5 kolegy, jsme tam každý den prostě někoho promluvu a já jsem se snažil mluvit na, že při katolické liturgii teď se čtou každý den nějaké texty, které jsou na ten den prostě na, jako určený. Že? A jsem se, když byl ten můj den, tak jsem se snažil vlastně mluvit na ten text. A to se čte právě to Janovo evangelium. V té době vlastně se četlo to Janovo evangelium. Četlo se z takové Ježíšovy velké řeči na rozloučenou kapitola 14, 15 až 16, 17, že? Hlavně se četlo z té 14. myslím. A vlastně každý ten jako vymyslet tu řeč, pro mě to byl každý den celodenní porod. To bylo prostě strašně těžké. Jo. Když mluvíte třeba 15 minut, ale vlastně tu řeč si chystáte skoro celý den. A to byl opravdu pro mě zápas. Prostě s těma Ježíšovými slovy, která nejsou vlastně Ježíšová, ale jsou to slova těch, toho autora, toho evangelia, která jsou opravdu jako těžká, no, pro mě je opravdu těžká a ještě musím vlastně říct, že já když řeknu, že to nejsou Ježíšová slova, tak já vždycky ještě musím ale dodat, že kdyby je Ježíš četl, tak říkal, jo, tak jsem to myslel. No, že to není jako podvod, jo, to je prostě, to není jenom otázka Janova evangelia, ale to je otázka skoro každé biblické knihy, že je takto jakoby tvořená, že jo, tím lidským autorem. No, tohle, okolo toho jsme kroužili celý večer, že se někdo může ptát, no tak čemu on vlastně věří? On teda říká, že ta slova nejsou boží, ale vlastně zapsali ti redaktoři, tak když si čteš ta slova zapsaná, tak čemu v nich věříš? My věříme, že slovo se stalo tělem, jo.
to vyznáváme o Kristu, ale my můžeme taky stejně tak říct, že slovo se stalo literaturou. Jo, že vlastně to, že je to posvátná kniha, to neznamená, že to přestává být literatura. A my se musíme učit hledat v té literatuře to Boží slovo. Tak to je, je to někdy těžké, ale tak to je jako ta cesta. A jak to děláme? To ještě dořekni, prosím. No to už jsem říkal, jakože musíme se u toho modlit, musíme vědět, jakože to slovo usiluje o nějaký vztah a musíme taky nebýt, třeba já říkám, jako líní si něco přečíst k tomu ještě jako vedle. Kolik tomu dáme, to je zase se vším. Kolik tomu dáme, tak tolik ještě mnohem víc dostaneme. Ale musíme tomu věnovat. Ne? Vládě, děkuju. To já samozřejmě vím, že jsi to říkal, ale já jsem potřeboval rezumé nakonec, aby jsme měli úplně praktickou radu. Já mám rád, když ta debata má vždycky na konci nějakou praktickou radu, že můžeš udělat jeden krok na základě té debaty, víš, že uděláš jeden krok, že se to na konci rozplizne. Tak jeden, já si to teda pamatuju, že si máš vyhradit čas, nebýt líný, to byl docela zajímavý apel, a máš se modlit a pak číst. Ono se něco stane. Já ti moc krát děkuju. Já taky děkuju. Děkuju za pozvání, děkuju Petře a děkuju vám, že jste tady byli trpěliví na tom Facebooku. Taky vás všechny moc zdravím na Facebook. Tohle bylo 20. vysílání Melting Potu. Měli jsme tu kněze, vězeňského kaplana a pastora undergroundu, Láďu Heriána. Láďo, díky a díky všemu, kdo jste se dívali. Dobrou noc. Dobrou noc.